Hezký dobrý den, dámy a pánové, vítám vás při sledování našeho pořadu Pod lupou. Jsme pořad, kterého se nejvíce obávají všichni obchodníci, podvodníci, uličníci, prostě ta česká pakáž. V dnešním dílu se budeme věnovat velice ožehavému tématu, kterým je mužská potence, neboli erekce. Je to problém, který je nejen mužský, ale také potažmo ženský. A s tímto tématem se mi poslední dobou v naší redakci doslova roztrhl můj pytel. Jak sami můžete vidět. Je tam mraky problémů a dotazů jeden vedle druhého, prostě hafu. Preparátů, které se věnují tomuto problému a pomáhají ho řešit, je na našem trhu nepřeberné množství. Kdybych měl testovat všechny, asi se předávkují. Proto jsem klasickou českou losovačkou vylosoval pouze jeden preparát, který dnes vyzkoušíme. Místo odborné komise, která by měla přezkoumat jeho účinky, si pomůžeme tím, že navštívíme mé kolegyně ve vedlejší redakci. Dobrý den, děvčata. Dobrý den, pane Šance. Dobrý den. Celý pokus jsme pak točili takzvaným časozběrným způsobem a vy se na něj právě teď můžete podívat. Vzhledem k tomu, že náš pořad vysíláme při 22. hodinou, tak budeme bohužel zabírat pouze moji horní polovinu těla. Kalhoty už mám dole, no a my můžeme začít s aplikací. Je 14:00 a já aplikuji první preparát. No a děj se vůle boží, i když ten nám s tím moc nepomůže. My se u nás spoléháme na vědu. No, zatím tedy nic. Chvilku si počkáme. Uteklo nám prvních 10 minut a já se jdu nechat poprvé překontrolovat týmem mých kolegyň. To jsem zvědav, co na to řeknou. Dámy, co tomu říkáte? Od malička žiju s tím, že ho mám na čůrání. Ovšem teď mi jedna kolegyně řekla, že s tímhle se můžu jít vysrat. Proto aplikuji raději druhou piluli. Deset minut uteklo, ale že by něco nateklo, no, půjdu se raději podívat na kolegyně. Co tomu řeknou? Jsem zde, děvčata? Tak na fajfku, no. No nic moc. Pojď sám dobrý. Tak názory kolegyň se různí a nejsem z toho příliš moudrý. Jedna řekla, že na fajfku už by to šlo, to znamená stojka a palcem se tam. Druhá kolegyně neřekla nic a třetí řekla docela dobrý, ale docela dobrý je za 3 a to nám nestačí. Proto beru další piluli. Však mi ho rozhýbíme, staroušek. Deset minut máme opět za sebou. Výsledek nevím, jestli je valní jízda nebo ne. Ovšem tentokrát jsem vhodil do hry ještě jeden podpůrný prostředek, který odjak živa na dámy působí jako velmi silné afrodiziakum. Jdeme se podívat, jak dopadne test s mými kolegyněmi. Děvčata? Slyšeli jste sami. Pokud vás zajímá název toho preparátu, toho přípravku, který jsem právě teďko dal do hry, bylo by to na prd, protože funguje naprosto stejně jako podpůrné preparáty. Ano, je to obyčejná peněženka. Ovšem tímto pokusem jsem se jako muž tedy definitivně vyčerpal. A pokud jde o podpůrné prostředky na erekci, musím říct, že nefungují. Jsou naprosto k ničemu. Pardon. Aha, a navíc dnes ještě zabiju dramaturga, protože popletl lahvičky. Toto není prostředek na erekci,
stále projímadlo, které má tedy ale velice razantní nástup. Takže cítím tlak, ale úplně jinde. Tím se loučím pod lup. Tyhle, to nebude pod lupou, to nebude pod lupou. No tak co mi říkáte? Už se lepším, ne? Jo. Dele. Nic. Jsem tu s vámi a jsem tu zas, abych vám natloukla do palic, co je in, co je cool, co je... No co je? Sem se mi dívej. Dnešní téma chlapy, holky. Dobře mě poslouchejte. Byly časy, kdy byly in úspěšní podnikatelé, zazobaný datlové, s vilou či s dvěma, no a s garážema pro 3 až 5 offroadů, anebo sportáků. Kde jsou ty časy? Všechny tyhle týpky si rozebrali buď nějaký zlatokopky, anebo moje nejlepší kamarádky. Nebo bručej v base, anebo taky čekají na vězení v Jihoafrické republice. Ale dneska to není vůbec podstatný, protože v současnosti frčej zoufalci. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Z pochopitelných důvodů chce náš host zůstat v anonymitě. Tak alespoň vaše křestní jméno? Karel. Dobře, Karle, posaďte se. Prosím. Tak, Karle, jak vás to napadlo stát se životním zkrachovalcem? Jak mi to napadlo. Ženský mají v sobě takový ty pečovatelský půdy od přírody. Takže na mě vlastně letěli od přírody. Ale není to žádný med být zkrachovalec, protože člověk musí mít vytrénovanou sebekontrolu. Nesmíte takové pečovatelce podržet dveře, jinak máte útrum. Nesmíte jí pomoct taškou, protože pak už by to nikdy neudělala. V hospodě za sebe nesmím zaplatit nikdy. Prostě. A vždycky musím mít dobrý důvod, proč nemám tyhle. Aha, no tak takovýho týpka bych vedle sebe asi nesnesla. No, tak víte co, to byste se divila, co ženský vydržej. Ano. Sám jsem byl překvapen. Mě to totiž napadlo, když jsem viděl v televizi, že vzpírají. Dělají Thai box, vlastně veškeré mužské profese. A tak jsem si říkal, že by taková žena mohla třeba i docela dobře makat. Aha, no a ale... ono ano. Aha, dobře, ale musím uznat, že zatím jste mě vůbec nepřesvědčil. A hlavně, mi ta vaše póza nepřipadá jako vůbec sexy. Naopak, na mě působíte jako obyčejný chudák. No, schápu, no. Vyschlo mi v krku, neměla byste skleničku vody. Ale jistě, to Děkuji, víte, že jo. děkuji. Tak, prosím, Děkuji. prosím. Tak. Ježišmarja, co děláte? U mě probíjí mikrofon. Cože? Počkejte, pane Karle, pane Karle! Už je to dobrý, ale utrhl jsem si umělou ledvinu. Cítím, jak se mi hnula o 10 cm. Pane bože, počkejte, Já to zkusím rozchodit. Ne, kyčelníkou podešel ještě. Ten mi měnili loni. Pane Karle, já vám zavolám sanitku, ano? Prosím vás, sanitku kvůli takovýhle prkotince. Madam, tak já vás odvezu sama. Ale vy toho máte taky dost, já si doplácám taxíkem. Ježišmarja. Akorát mi nepřišel ještě ani siroči, ani invalidní důchod, takže No, počkejte, já rozumím. já nemám tyhle ty, no. Počkejte. Ach jo, stačí 5 kilo. No, radši talíř, ono, znáte ty taxikáře, oni dneska nevědí, co si říct. Děkuju, tak. No, není zač, no. Tak pojďte, ale opatrně, jo? Opatrně, ano. A opatrně, tak, jo, dobrý, už ta ledvina se vrací trošičku. Může probíjet mikrofon, to je rozená pečovatel. Říkal jste něco? Ne, že i povolili ty pláty v páteři titanový. Tak opatrně, no. Kauner jeden. On teda byl fakt sprostej. No a tak jsem mu řekla, ať si kouká sebrat a vypadnout. No ale jenom s tím kufrem, se kterým přišel. No tak to si mu řekla správně. Syčákovi jednomu. Co tak čumíte? Chcete jednu do huby? No jo, klidně, a druhou do ruky. Lidi. Jo, kde jsem to přestala? A že přišel s kufrem. Kdyby s kufrem, on přišel s igelitkou a plnou špinavýho prádla. Jenomže já mu ho nebral. To je smrad. Příšerný. Tak
kvůli tomuhle, pokud je to jenom trošičku možný, nejezdím sockou. Odkud to jenom? No nevím, ale něco takového by měli v dopravním podniku zakázat. No moje řeč. Úplný skandál. To budu asi já, žáby. Já totiž, co by důchodce, jo, smrdím korunu. A v peněžence tady mám hovno. Bych chtělo přistoupit tak. Máte invalidní průkaz, prosím vás. Mě totiž strašně bolí jedna noha. Když měli přišel revizor. Co? To je jaký starý forek, leží ten frajer na té refíži a nemá nohy ani ruce a jenom tělo s hlavou v kabátě a Hele, vyneste mě do té tramvaje. tak ho chytnou v tom kabátě a posaďte mě tadyhle, tak ho posadě a jak nemá nohy, tak klouže a držte mě. Tak ho držej a hele, dej mi klopu do zubu. Mu dej klopu do zubu a on revize jízdenek. Hezký dobrý den, dobrý den. Dobrý den přeju všem, kteří se rozhodli sledovat náš motoristický magazín Automotokout. Dnes se zaměříme na úsporu paliva, protože ty ceny, to je nesmysl. Kalousek s tím nic neudělá, šejkové do monterek nepůjdou. Čili dneska, když natankujete, tak normální zdravý člověk se prohne, takže už pak třeba ani nenastoupí. Já takovýhle prachy jako platit nehodlám, no cajk, je to tak. Takže dneska se zaměříme na úsporu paliva. Jak nejlíp ušetřit? Jak ušetřit benzín a diesel? Ideální stav je nejezdit. Ale když už musíte, nejezděte na sraný. Jak vyrazíte na sraný, je to brzda plyn. A to je špatně, to neplatí. Dobrá rada na to je, řidič má být veselý, aby nebyl nasraný. Proto maluji jako jednu věc, která vždycky funguje, nikdy nesklamala. Samozřejmě, dáte si panáčka, je cajkne, jdete po svých. Další věc, vyloučit z provozu ženský element. Tchýni, manželku, kamarádku, její známou, prostě ženská za volant, ne. Jak to tam posadíte, spotřeba leze nahoru. To celé. Další věc, lehká noha, no tak to je pochopitelný, ale jak ji docílit? I v zimě se dá jezdit krásně ve Vietnamkách. Je to lehký, máte lehkou nohu. Jak vám tam upadne galoše, to jde nahoru, ne? A ručička, už pak koukáte, ano, tak to není cajk. Další věc, jak ušetřit. Tankovat u no-namek. Jakmile vidíte na pumpě něco takového, samozřejmě přidat a odjezd. Najděte si nějakou no-nameku. Páč tohle vás bude stát zbytečně hodně peněz. Nebrát no-nameka. Trochu vody v tom benzínu nebo v té naftě, to vaše palivová soustava schrůstá. Další věc, co doporučuji. Každých 100 kilometrů 2 litříky fritovacího oleje. Litr 8 korun. Proč bych to tam nenalil? Někdo sice říká, že to ucpává jako naftový filtr, ale ruku na srdce, kdo z vás ho viděl. Já ne. No a pokud vás tyhle ty moje rady neuspokojily, tak tohle, to je bomba. Tohle je věc, na který tady vyšívám už docela dlouho. Je to kára na prasečí exkrementy. Má to motor prakticky na hovno. Vzadu je Mirda a Venca. Jsou to 2 selata. Nazdar, kluci, jsem na vás zapomněl s obědem, co? Hlavně takovýhle zvíře, co mám tam vevnitř, sežere v podstatě všechno. Já tam dávám nahnilou zeleninu, starý chleba. Prostě to, co doma vyhodíte, tak žerte, chlapci. To, co doma vyhodíte, oni sežerou. Dobrý prase všechno spase. Jen si dejte, jen si dejte. No. Ještě to ne. Kurva, to je moje ruka. Už to měl v repráku, ne? Možná jste slyšeli v Bedně o nějakých alternativních motorech, já nevím. Elektrika, to je se vybije, ne? Nebo vodík, no to jezdí akorát ve filmu. Tohleto Mirda a Venca budou srát furt. Musím teda upřímně říct, a ruku na srdce. Ujel jsem asi 10 metrů a hned se mi to vysralo. Ale dělám na tom, do běžného provozu to má pár much, no hodně někdy, se oteplí, ne? Ale počítám tak do roka, to vychytáme a jdeme do série.
Takže pro dnešek všechno. Příště si povíme něco o korozi a ať je auto cák.